Dobrý den, nabízím vám pronájem příjemného bytu 2+ kuchyňský kout v Liberci v Pavlovicích. Byt je po kompletní rekonstrukci, je z něj nádherný výhled na Ještěd a po praktické stránce je velice dobře řešen. Před domem je mateřská školka a v místě najdete vše, co potřebujete ke spokojenému bydlení. Neváhejte a zavolejte mi. Já vás tam rád vezmu na prohlídku. Děkuji a nashledanou.